den, dámy a pánové, vítám vás při druhém díle o pořadu o parfémech. Se mnou je tady Honza Janot, ahoj. Ahoj. V minulém díle jsme se podívali na to, na historii parfumery Janot a o základním dělení parfému. Ukázali jsme si i nějaké parfémy a dneska se podíváme na vrstvy parfému, což je... Což vlastně je systém, vytvářela se takzvaná pyramida, kde vlastně jsou tři části, a to je hlava, srdce a základ. Aha. Můžeš mi říct jenom, co to znamená? Ty termíny jsou strašně divoký, já to chápu, vidíte to hlavně na všech internetových stránkách a vlastně je to taková, patří to k té znalosti těch parfémů. Vlastně proč se vytvářel tenhle ten třífázový systém, je vlastně, že hlava, to je vlastně to, co v tom parfému cítíme nejdřív. Aha. Je to takový jakoby těch prvních několik minut, co je vlastně z toho parfému cítit, nebo z té toaletní vody. Potom vlastně máme tělo toho parfému, nebo taky se tomu říká srdce parfému. A to je vlastně to jsou oné složky, které na nás voní několik hodin. A potom je základ parfému, který vlastně voní už potom po zbytek toho dne i večera. Vlastně je to úplně to nejdelší a tomu se říká právě ten základ. Aha, dobře. A čím díl teda voní ten parfém, tím je lepší. Chápu tak dobře? V podstatě ano. Samozřejmě každý člověk je úplně jiný, takže na některé služky třeba střebává rychlejc, některé méně. Samozřejmě ne každý parfém je vhodný ke každému člověku. Jasně, a proto se chodí sem do parfumerie, aby se poradilo. Nejenom poradil, většinou hlavně se musí cítit, což může u některých lidí být problém, že některou složku třeba nemají rádi, takže se potom hledá úplně jiný parfum, který třeba buď neobsahuje, nebo zákazníci mají potom takový ty tendence si i třeba vymýšlet, co by to mělo obsahovat, co by to nemělo obsahovat a potom je to pro nás o to složitější. Samozřejmě, když si vememe, tak i podle té stupňovitosti potom se ty vůně dají dělit ještě jiným způsobem a to zase, že existují pudrové vůně, ovocné vůně, květinové vůně, kořeněné vůně, orientálně kořeněné vůně a teď najednou už samozřejmě těch termínů je strašně moc a teď jsou zákazníci, kterým třeba taková lehká vůně, která je prakticky nevýrazná, já bych i tvrdil, že je pudrová, taková čistá, tak pro ně je třeba dosladká. Že jim zase třeba se hejbe ta složka dosadka, což vlastně za to můžou naše čichové receptory. Jo, jasně. Já se tě jenom zeptám takhle, protože někteří, samozřejmě kupujeme teďka, je nová moda, kupujeme přes internet, takže někteří si přes tou recenze, že tahle vůně třeba vonila mému příteli, voní mě a dá 5 hvězdiček, pak přijdou sem a řeknou, já bych chtěl tady toto, přijdou, čuknou k tomu a není to ono. Jak to nevíš třeba ty, že prostě oni ti řeknou, že chci sladkou vůni, jo? A teď neřeknou značku, ale řeknou sladkou vůni, tak ty vytáhneš tady šest sladkých vůní a oni si podle toho vyberou. Určitě. Určitě, já bych třeba vůbec na ty recenze na internetu nedal. Uh-huh. Ano, je věc, zkušenost těch vlastně lidí, kteří si tu vůni koupili, napíšou na ní recenzi, oni to skvěle, potom ty ovlivněn tou recenzí, jdeš do toho obchodu, necháš si ji stříknout na papírek, ještě ti to nějak jako voní, že od ní uvažuješ, ale potom si ji nastříkneš na kůži. Jenom si chvilku s tou voní, prostě necháš ji na té kůži, párkrát takhle máchneš. Teď si přivoníš znovu a zjistíš, že ta vůně absolutně k tobě nejde. A najednou ti jako nechápeš, proč tomu dali těch 5 hvězdiček. Takže opravdu je lepší takhle jít do toho obchodu a opravdu vyzkoušet, protože vám jednak máš tam prodavače, který ti ochotně poradí, protože jsou i odborníci. A samozřejmě ty přijdeš třeba s tím, že chceš sladkou vůni, tak opravdu třeba s tebou jdou vytáhnout těch 6 lahviček od různých výrobců a nechají tě všechny jako vyzkoušet. Dobře, tak to by se měli jako takový základ. Pojďme se tedy podívat, co je aktuální trendy. Tak aktuální trendy, tak samozřejmě ty aktuální trendy se každý rok i každý čtvrtletí vlastně mění.
Jsou vůně samozřejmě na jaro, léto, podzim, zimu, podle toho se také vydávají ty vůně. Samozřejmě letošní rok, katastrofa pro všechny parfumeristické značky, protože díky koroně a vůbec různým restrikcím se všechno vlastně u nás posunulo. Takže u nás teď v tuto chvilku to takhle nefunguje momentálně. Takže co vyšlo, to vyšlo. A něco třeba dovychází zpětně. Ale o tom už jsem mluvil i v minulém díle, takže letos, co jsem si všiml, tak vlastně letos je růže, hodně in na letošek. Samozřejmě in je vanilka a in je právě hruška. Takže ty tři základní věci jsou velice důležité pro tento rok, jsou trendy. Pojďme si říct, co je trendy pro ženy a pro muže. Tak, všeobecně ještě jsou letos celkově sladší vůně. Celkově letošek opravdu je na ně bohatý. Samozřejmě u těch žen, jak jsem ji řekl, hlavně růže a hruška. U mužů jsou to zase kořeněné vůně. Ale samozřejmě s nádechem do sladka. Což potom vede k tomu, že ty vůně jsou intenzivní, jsou víc do orientálna, že letos opravdu vyšlo hodně spíš do těch orientálnějších vůní v té pánské řadě. A vlastně hodně letos je tam ta sladkost. A čím si říkat, proč si myslíš, že jsi zrovna sladkost? V tomto roce 2020? Jestli to dokážeš vysvětlit? V podstatě to zasedá v podstatě všichni ty parfumeristi, ty výrobci, ty jejich technologové se setkávají na veletrhu a oni vlastně na rok dopředu, funguje to teda zpětně, jakoby, že oni v roce 2019 někdy v létě zasednou a rozhlížejí se potom veletrhu po těch ingrediencích, i se tam rozhoduje potom cena těch ingrediencí a vlastně oni si vybírají. V podstatě není náhoda, že oni se shodnou. Takže říkám, hodně na to se sešlo v dámských vůní, hlavně tý růže. To v podstatě není značka, která by neměla v sobě růži. A taky není značka, která by v sobě neměla tu hrušku. A u těch pánských, tam se to víceméně hodně odvíjí, i kde se ty veletrhy konají. Takže letos šli hodně právě do té orientální, protože oni střídají vlastně a zkoušejí hodně. Dobře, dobře. Tak, pojďme si, přátelé, představit v tomto díle parfémy jak dámské, tak pánské. Honzo, prosím, máš slovo. Tak. Co jsi připravil pro nás? Já jsem si pro vás připravil znovu tři dámské vůně, tři pánské vůně. Jsou to samozřejmě novinky pro letošní rok. Takže první takovou, co jsem si vybral, je Boss Alive. Je to vlastně jedna taky z nejstarších parfumeristických značek. Minimálně dva, tři parfémy za rok uvedou, většinou i více. Letos teda byly trošku omezení, takže to vlastně byly jenom tři. Tohle to je vlastně parfumovaná voda Life. Ona je zase trošku dosladka, ale se hlavně i pyšní tím, že má i sportovnější ty vůně. Takže samozřejmě do sladka, ale zároveň bych si ji třeba dokázal představit u sportovní ženy. Voní hezky, ano. Úplně vidíme, jak kolem mě proběhne ta žena. Třeba když jako manažérka pak jde běhat a pořád má tu voní na sobě, tak úplně cítím, jak za ní běžím i já potom, když to řeknu takhle. Tak poznáš, že je to vysoká blondýna, že? No, když je vyšší než já, tak je potom větší problém. Pojďme se podívat na další. Tak, další jsem si vybral tady úplnou novinku od Kenza. Je to Poppy Bouquet. Oni vlastně, ta značka celkově má několik liní. Tahle ta linie vlastně navazuje na celou škálu, co byla předtím, protože oni zase využívají tradičně vlčí mák. A proč Poppy Bouquet? Protože je květinová. Je hodně dokvětinová, není tak výrazná na to, že je to parfumovaná voda. A samozřejmě u těch květinových se stává, že většinou jsou do sladka trošku. A dokonce jsem i někde slyšel, že podle vlastně toho obsahu v tom flakonu, když se podíváš, jakou vlastně barvu má ta kapalina,
Takovou růžovou, přátel. Tak vlastně poznáš, jestli ta vůně je dosladká nebo dokořeněná. Vážně. A tradičně prej růžový jsou ty sladší vůně. Já s tím trošku zápasím a občas s nimi nesouhlasím, protože si myslím, že i takové ty sportovnější vůně můžou mít klidně tu růžovou složku. Mm-hmm. Tak. A poslední, co jsem si připravil, to je úplná novinka na podzim zimu od firmy Givenchy Lanterdy. Je to Intense, je to intenzivní parfumovaná voda. Ten flakon je nádherný, ten vlastně mě zaujal hned na poprvé. On zase navazuje na svoji tradici Lanterdy. A tohle to už je vlastně z té řady třetí vůně. Ona tím, že je intense, tak vlastně by měla být intenzivnější v tom, že tam je navíc přidaná složka hlavně i toho jasmínu. Ona je znovu dosladká, ale už to není taková ta, jak by řekl, třeba cukrová vata. No, je taková sladká. Je sladší, ale ne tolik. Přijde nejsladší z těch tří, co jsi nám teďka představil. A to je právě už případ i mírně orientální, že tam už jde trošku do toho orientu. Mm-hmm. Právě i díky tomu jasmínu je v ní santal. A to vlastně dělá tu intenzitu. Uh-huh. Takže to je podpora vlastně toho santalu, že tak intenzivní. Určitě. Je to tak. Dobře, tak to byly dámské parfémy představené. A teď se podíváme na pánské parfémy, které si pro nás Honza připravil. A to jsou? Tak, mám tady připravený od Mercedes-Benz značky. Je to parfémovaná voda Intenznovo. Takže spíš na zimu, ačkoliv vyšla někdy jaro-léto, tak si myslím, že měla spíš vyjít už třeba loni v zimě. Mm. Potom tady je od značky Missoni, tak je tu Wave, to je toaletní voda. A nakonec tady mám od Hugo Boss, tady je Bottled Eau de Parfum. A to je taky úplně nejnovější a vyšla v létě, aby byla už na podzim. Aha. Samozřejmě, říkal jsem, že většinou jsou orientální, ano. Nebo orientálná, hodně kořeněný, tak třeba ten Mercedes, ten je opravdu kořeněný, je intenzivní a úplně si dokážu představit k němu to auto. Buď to je černé, temně modré, ale prostě Mercedes a k němu mít i to auto. Ano, to je přímo dělaný parfém pro manažera, který má svoji firmu stavební třeba, dokáže si to představit, že má stavební firmu a Mercedes před barákem. Ano, máš pravdu, kořeněná. Mhm. Potom, tu, jak jsem říkal, tady je Missoni toaletní voda. Ta toaletní voda je lehčí. Je mírně kořeněná, ale už tam je jakoby ještě ten nádech toho moře. A není tak jakoby agresivní, spíš taková sportovnější vůně, že jdeš třeba na tenis nebo na golf. Je taková osvěžující. Osvěžující. Opravdu potřeba tomu sportu, že se tím navoníš a... Může se i spotit. A vlastně pořád. No já bych to spíš udělal po, v podstatě ty si jdeš zahrát ten tenis, jdeš do sprchy, potom se navoníš tímhletím a najednou máš takový ten svěží pocit. Není to takový, že bys byl unavený, ale dodává ti takovou tu energii, dobrou náladu. Takový uvolněný. Uvolněný. Jak říkáš. Takže pro golfisty ideální. Tak, pojďme se podívat na poslední, třetí zástupce. A poslední pánské. Tady máme toho pánského Bottled Eau de Parfum. On je krásný. Samozřejmě Boss nesklamal. On vlastně v tohle ty bottled, ty jsou pro spíš takový sofistikovaný muže. Takže znovu nějaký manažer, samozřejmě i ten běžný uživatel, když třeba jde na rande. Taková, ano.
A znovu je to kořeněnější vůně. Ano, ano. Kořeněná vůně a taková jako nenápadná mi přijde. Mírně nenápadnější, ona hlavně ze začátku. Ona se totiž rozvoní úplně jinak potom na tom člověku. Opravdu člověk, který je třeba zvyklý na tuhle tu značku, tak vím, že málo kdy od ní odejde, protože vysveně vždycky k němu sedne. Mm-hmm. Takže pro pány, kdo jdou na rande, doporučuji Bose. Ať jste za Bose. Chci se zeptat, Honzo, ty jsi říkal, že třeba růžová barva u dám znázorně, že je sladká. Může nějak ovlivnit třeba i ta tmavší barva u chlapů nebo u pánského parfému, že je kořeněná? Prosím tě, v zásadě ne, protože ono, když se podíváš na ty vlastně celkově ty barvy, tak většinou je to barva toho samotného flakonu. Uh-huh. Že vlastně u těch mužů je to spíš daným barvou toho flakonu, než přímo, když máš zase takhle průhledný úplně ten flakon, tak samozřejmě je to tam vždycky nějak podbarvený, většinou je to právě těma ingrediencema. Uh-huh. Že oni by šli samozřejmě chemicky úplně vyčistit, ale když by si měl úplně průhledný flakon a v něm úplně průhlednou náplň, tak to vůbec není zajímavý pro toho člověka. To nikoho nenatchne. Naopak změna právě té barvy potom znázorňuje spíš, že se ti třeba ten parfém kazí. Když třeba máš takhle růžovou krásně, ano, necháš ji půl roku na sluníčku i míň, třeba i takhle pod zářivkovým světlem ji necháváš, tak ona začne světlat. Uh-huh. Začne pomalu průhlednět, někdy i z takovýhle růžový se stane třeba oranžová a v tu chvilku víš, že ten parfém prostě už se posunul někam jinam. Takže všeobecně parfém zhruba 5 let. Samozřejmě můžou vydržet i déle, obzvlášť když by si je měl v lednici, neměl si v teple, buď v lednici, tmavý místnosti nebo zavřený někde ve skřínce. Uh-huh. Když jsou nenačatý, samozřejmě nepoužil z toho, či hodně to ovlivňuje i vzduch, protože i když tou pumpičkou vlastně, tak tam vháníš ten vzduch. To vlastně vede i k tomu, že se ti tam dostávají běžný prostě nečistoty z ovzduší. Můžou se tam samozřejmě dostat i takhle bakterie a tím se znovu ten parfém začne kazit. Takže opravdu doporučuji maximálně ty 3 roky, 5 let, když se o to hodně dobře staráš. A když seš jako já, který potřebuje vůni každý den, tak mi věř, že za 3 roky jich vystřídáš spoustu. To věřím. Právě na to jsem se chtěl zeptat, že jsem někdy četl, že maximální trvanlivost parfému obecně, tak je prej rok až rok a půl. A ty jsi mi teďka řekl, že 3 až 5. Samozřejmě, kdybychom vzali zase toaletní vodu nebo aftershave, ta doba je tam nižší. Mm-hmm. Protože zase čím víc to obsahuje, čím víc čistší to je tomu parfému, tím samozřejmě on vydrží déle. Chápu. Dobře. Dobře. Přátelé, tak děkujem. A těšte se na další díl, protože nekončíme.